Takže čo se Hacker -man? No ne, já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto videu si pojíme něco o potématových videích, tudíž je to zároveň video potématové. A v tomto potématovém videu se budeme bavit o potématových videích, což pro někoho nedává smysl a věřte, pro mě moc taky ne, ale to nevadí. Dále se v tomto potématovém videu budeme bavit o Infinite Warfare. Dále o mě, jakožto mé osobnosti, no, no spíš o tom, kde mě můžete najít, jakožto Facebook a tak ostatní moje prostě kontakty a tak dále. Ještě než se vrnu na podtématový témata, OK, to zní trošku divně, ale OK, proč ne? Budeme to prostě nazývat podtématový témata, ačkoliv to zní hrozně stupidně, ale tak co už. Chci vám jen říct, že jdou do komentářů, mi může psát návrhy na to, co já mám točit, a tím nemyslím a stírání losů, pranky, asky a takovéhle věci. Mám na mysli konkrétně témata na probrání do videí. Ve finále by to třeba vypadalo tak, že já bych natočil tři tématové videa. Z toho bych měl dvě svoje vlastní téma a to třetí by bylo vaše téma. U potématových videích by to třeba udělal tak, že tam byste měli vy dvě téma a já to jedno. Nebo obráceně, to je tak nějak jedno. Záleželo by hlavně na tom, jak byste se do toho zapojili. No a ty témata, které mě se budou líbit nejvíc, tak ty dám do hlavního tématového videa. A ty, které budou OK, ale nebudou až tolik OK na to, aby byly v hlavním tématovém videu, tak budou v podtématových videích. Tudíž vy vlastně zároveň můžete ovlivňovat, jak ty videa budou vypadat a co bude náplň těch videí. Pokud se teda do toho zapojíte. Neříkám to z toho důvodu, že nemám stočit jako většina youtuberů. Těch témat na je vážně hodně a já jich mám celkem dost připravených. A proč to teda dělám? Dělám to z toho důvodu, že chci dát šanci i tobě vám všem. Chci, abyste toho byli součástí, abyste se na tom podíleli, abyste měli šanci se tak trochu ukázat. Zkrátka a dobře, chci, abyste byli součástí tohle příběhu. No a jak ty poté na videa to já budu vypadat? Budu vypadat tak jako tenkrát, nic extra se nemění. Až na ten rozdíl, že tenkrát ty videa nebyly zase tak super. A to v tom smyslu, že tenkrát ty po tématový videa nebyly tak kvalitní jako hlavní tématový videa. Což bych právě teď chtěl napravit. Chci, aby to prostě vypadalo líp a chci vám prostě přinášet lepší content. No a snad se mi to taky i povede. No a teď jdeme na Call of Duty vs. Battlefield. K tomu se zase tak tolik vyjadřovat nebudu, protože obě dvě hry jsou fajn, obě dvě hry já budu hrát a obě dvě hry mě budou bavit. Jen prostě za prvý nechápu strašně moc dislikeů na Infinite Warfare. Ano, spousta lidí tam dávalo disliky jenom proto, aby tam byl větší počet dislikeů. Nechápu, nevadí, ale spousta lidí to dislikuje kvůli tomu, že to je kolodity ve vesmíru. To mi přijde jako blbost tohleto to protože za prvý je to skurvený trailer, nic to neukazuje o té hře. A za druhý, což je hlavně podstatný, to ukazuje trailer na single player, žádný multiplayer trailer. Nemáte tam ani sekundu multiplayeru. A z in-game záběru tam bylo použito asi takových 20 sekund v tom traileru, takže pane bože lidi, prosím vás, buďte normální. To, že něco ukazují v singleplayeru, ještě nutně neznamená, že to musí být i v multiplayeru. Sakra lidi, teď v Call of Duty Ghost jste v singleplayeru ve vesmíru byli taky. V Black Ops 2 jste měli takový blbosti v tom singleplayeru. Měl jste tam neviditelnost, měl jste tam wingsuity, měl jste tam přísavní rukavice, že jste mohli lézt po zdech, měl jste tam volhekovat attachment. OK, ten sice v byl taky, a byl natolik nerfly, že skoro nebyl Užitelný. Takže jo, že je něco v singlu, ještě neznamená, že to bude i v A pak mě vážně baví takový experti, kteří říkají, jo, Battlefield 1 je prostě nejlepší, Rip Call of Duty, Battlefield is back a takové sračky. Lidi, kteří tady to říkají, tomu asi jakože úplně moc nerozumí, očividně, protože hej, obě dvě hry jsou fajn, nemá se to srovnávat, každá hra je jiná a každá hra je fajn. A co je hlavní u Battlefield 1, je, že to je furt sakra Battlefield. Furt tam budete mít nefunkční Frostbite, tudíž vy bazurkou střílíte do baráku, k tomu baráku zůstanou dvě zdi, vy do toho baráku naletíte ještě letadlem a ty dvě zdi tam zůstanou. Klasický Frostbite, to jsme viděli v každém díle Battlefieldu od trojky. To je prostě něco, co z Battlefieldu nezmizí nikdy. A to ani nemluvím o tom, že vy si koupíte čtvrtku hry a zbytek se musíte dokoupit pomocí Season Passu nebo DLCček. To je prostě taky jedna věc. Ano, to sice má i Call of Duty, ale Call of Duty na tom není zase tak špatně, že by vám jakoby ubírali kus zážitku, právě který přináší to DLC, jako právě u Battlefieldu. No a teď se vrneme ještě na ty kontakty, sociální sítě a tak dále. Pod videem, pod každým videem máte odkaz na můj Facebook, kde si mě můžete přidat, napsat, blablabla bla bla, a takové ty věci. Zároveň tam teď nově budete mít gamer na Xbox Live, když pokud si nechcete přidat na Xbox Live a něco se mnou tak zahrá, tak si mě můžete přidat i to dole pod videem. No a pak ještě dole pod videem máte odkaz na Twitch, kde tak nějak neprojedelně zatím streamuju, a tak nějak ty streamy se v plánu trošku rozjet, takže tak taky by bylo dobrý, že se tam hodili follow. Tak jo, to je tak nějak všechno, já vám moc děkuji za sledovanost, za sledování tohoto videa a moc vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Tuž se mějte, užijte se zbytek dne a zatím čus.